Ty tady jsou úplně krásný FPSka normálně. Ahoj. Jste v piči tohleto. Ano? Kdo jste? Ano. Kdo tady jdeš? Ano. Já vás... Já se byl se tím zeleným. Jo, je počkej, vedle nás ještě jedno letadlo. Gosta, ty jsi v tom druhém letadle, co je vedle nás? No, já jsem tu s Tomášem. Nekoukejte za Pínka. Já vás... Píči, měl jsem si vzat baterku, já jsem to věděl. Kujeva! Čemu baterku? Máme noctovizory. Ale na mapu! Nepotřebuješ na mapu. Jo, vidíš, no to jsem se... Povedz si, kdy budete mít zelenou! Je tam dobře vidět. Povíme. Máme červenou. Vyberte skáčku. Ona má snad řekně. Bondo, dej si padák na záda. Máme zelenou. Derby, skáč! Bunda, s ňom. Skáčemo! Jacky! Tome! Ili! Ano! A já! Já si létám, já se vznáším nad zvukovou rychlostí. Já se vznáším, já si létám a činím tak s radostí. Já nevím, já jsem si vzal do hodinky z výhledu. Já jsem si je vzal a mě to sežralo a dalo mi to základ. Tak ty, co jste dole, tak řekněte, až budete otvírat padák. Jo, ale ono je docela dobře vidět tak a není tam moc stromů, takže pohoda. A to já zatím moc nevidím. To ten mraky černý, hnusný, ošklivý, bojím. Pod náma je nějaký světýlko. To je asi perníková chaloupka. Ne, tam je prostě jediná osvícená budova, to možná bude náš cíl. Normálně skáčeme až z pásu asteroidu, jak jsme byli vysoko. Co pak se tady ukazuje? A, to je pozem. Tyjo, to je hezký tohleto. Otváram padák. Že já mám ještě čas. Jste. Otevírám padák. Padám otevírák. Skupíme se na DZ Pops a stadil se začneme přesouvat. Jsem na zemi. Derby, kde jsi? 200 metrů nad zemou. Hello there. Hello there. Tady snad už nebude potřeba mít masku. Tak ti můžeš zahodit i vy. Co? Jo, padák. Jo. OK, dopadl jsem. Tak. No,
Prý, že padák. Přitom všichni vědí, že to dělá změna vykreslovací vzdálenosti. Vidíš mě nebo ne? Žu. Možná by nemělo dělat toto světýlko, ale to je jedno. Ano. Žu. Blikajúci. Já jsem i roznačku, že nechcel prý... A Derpe, vidím tě. Že nepriatelé možno možnať. No jasně, no. Já jsem se taky nebral. Derpy! Derpy, vypni si ten IR značkovač. Je tady dostatečné světlo i tak. Nevím, či... nač... Bunda, kde si? Běžím k někomu, kdo... do tady čupí v té poušti. Tak to bude asi Jacky. Tak ho vezmi a dostaňte se na DZ-ko. Já ten bod nevidím, to jsem se koukal na mapu. Otvor oči například. Já už to vidím. Vravím. Jako pomohlo to, Goste, no? Máš dobré rady. Já jsem to nepovedal, jen do vysílačky. Je vidět, že z tebe bude dobrý učitel. No. Ježíš, tu masku si dať do piče, na čo mi je, kurva? Já jsem ji neměl celou dobu. Tu furt flusám. Opa. Skrytě oblast zatiaľ však, než sa doteperia. Jojo. Ty. Tady Jacky, test. Nepočujeme tě. Tady Ily, slyším. Jacky, nepočujeme tě. To je smůla. Ruty šuty Arizona Texas. Ruty šuty Arizona má. Že keď ich uvidíme, tak keď ich uvidí prvý, tak zahajte na palbu. To? Rozkaz. Neberte ma za slovo, to som povedal len tak. My jsme jednotka NKVD, vlastně, no. My jsme někde úplně jinde, ne? Prosím vás, kde jste? To bychom taky ani nevěděli. Vy jste si GPSky nebrali? Máme GPSku, ale nemám... Jenom jsme padli trošku dál. Já jsem absolutně dezorientovaný, protože si nemůžu podívat na mapu, protože na ní nevidím. Doufám, že trošku dále nevíš jako polku mapy. Ano, ne, jsme teď na 46 a už běžíme k vám na tu 50. Helix tady na mapu nakreslil kolečko normálně nad tím městem, to je hezký. Tam není vůbec nic vidět. Dokud se to nerozsvítí. My jsme tu. Probím takovou věc. Zapněm baterku, je to moc vidět? Nevidím vůbec nic. Na mapu. Dobré. Dobré. To je... To je hučí. Juhu. Je sever, juhu. Západ? Jo. No. Takže, poviem, že bol by dobrý nápad, keby sme zaistili tam ten západ. Byl by prvočný post pre... Byl by dobrý nápad jít na jeho západ.
už jsme se našli, kde jsme, běžíme ku vám. Vidíme vás. To je fajn, my vás ne. Jo, už vás vidíme. Mám začít pálit? Ne, prosím, ne. Kde jsou? Na jihu jsou. Aha. Dobre, tak nech si odýchnu. Mě určitě dávali informace, ne přátelům. Jistě, no. Proto to trvalo tak dlouho. Přesně, no. Jste se setkali s nepřátelskými tady sílami. Nemusíte, nemusíš derpit na nich míry. To nepatří. Hello. Hello. Já myslím, že masky máme sundat už. Teď už, já myslím, že už tady dýchatelno. Okay. Já už jsem si to vyměnil za svůj šátek. No nevím, smrdí to tu celkom. Já jsem si sundal noktovizuje místo tý pásky, já jsem kok. Ako kryjeme. Ani jedno z toho nepotřebuješ. Dobre, staminu máte, alebo počkáme? Jo, já žádnou nemám. Ne? Já taky žádnou nemám. No, tak čakáme. Staminu máte? Jo, nemám. A trošku to rozprostrete. Jo, jdu se rozprostřít tady tudy. Rozprostřete se po okolí, pokud šla dynami. Lopatku. Tak. Jak jsi na tom? Jsou připraven běžet. Rozumím, takže... Nápodobně. Rozumím, tak dám si clean na jihozápad. VDRP? Vždyť to napadlo! VTF! Přestaňte zmatkovat a udělejte ten clean, kurva. Prosím, to jsem nezmatkoval a doufám, že se nesnažíš něče naražit. Ne, to ježíš, nezačte to už. Jak už? To se z vás začali. To jsou docela velký rozestupy tady tohle to teda. Už si připadám osamělý. Potom Bunda, ty ani za každou cenu nestřílej. Já vím, že nemám tlumič, no. Už ty ostatní můžu. Který mají tlumiče? Já vím, kde mám střílet, když nemám tlumič, no. A co když střílet nechci? Tak tam máš dvere. A jako se trošku nám utíkáš? Čakám vás. Se rozprostřete teraz rojnice. Pozrieme se na ten observační post. Nějaký... Tam kontakty. OP, je to je to. Jo, OP tady.
ten druhý kontakt. A já vidím oba dotonu. Já vidím len jeden. Jeden je na dveřích a vpravo o dveřích jeden. Jo, vidíme taky, no. Třeba jich dostat. Vidím jsou dva. Tam dva kontakty. Třeba jich dostat. Jak zase, někdo si berte, kdo vidíte na toho vpravo, tak ho sejmíte, ale ta sejmíte, zamerejte si. Já to já na něj vidím, ale nemůžu už ho střílet. No, no ty prosím tě nestřílej. Berem si ho já. Neboj. Derby, no dobré, vprav si toho vlavo. Vlavo či vpravo? Vlavo, ten čo je pri autě bližšie. OK. Neviem ako to je, vidíš z tvojho pohľadu, ale... No, to je jedno. Ste si... Ste ich treba obidvoch zabiť. Jeden stojí a dívá sa a druhý leští dveře nebo něco dělá. No tak toho pozerajte sa ho, ne? Co se zaší? Obidva se pozerají. Ne, já vidím jedno, jak stojí u dveří a hladí je. Již, jsou tam jenom dva. Ne, nejsou, není jich tam víc. No to se snažíme zjistit právě. Jenom jeden z nich se dívá. Aspoň u mě teda. Já u mě taky druhý leští dveře. Já vidím jenom dva kontakty. Více jich v tom vozidla. No dobré, tak třeba jich sejmout. To jsou... No dobré. Daj babe, baje se toho napávo, já se budu toho nalevu těch dveří. Pavení koste, dej nám signál. No tak máte. Dobré. Jsou dole. Zajistíte to. Já mám na pistole. O, světílko zmizlo. Asi robím. Za to. Dobre, Jackie Derby tu ostávajú, zvyšok týmu za mnou. Môžem si vyliezť hore, no to nejde. Môžeme byť rádi. Najdi si pozíciu, ako chceš, mi to je jedno. Jdem po tady ke mne, tady mám, tady bez pozíciu. Kde ste nebo pořád v Rojnice? Zástup zatiaľ. Nahoru sa nedostaneš pod sa. Hej, všetci Queen, teda moji. Sám to tady trošku... Znám ten klín mění velmi hezky. Cože? Dobre, zástup. Vidím kontakt na budove. Rozumiem. Nestrieľaj, prosím. Prepneme trafo stanicu, môžeš strieľať koľko chceš. Bunda ja kryje, ostatní prechádzajú cez cestu. Ok, utíkam. A honím a ty utíkáš. Môžete. Bunda, poď. Ideme tuto na kopeček a... Tam si postavíme dojmeček. A teď mi to zavraží stanenu. Potom nasejme stromeček. Ano. Děleček, hříbeček. Vidíš to, moje mula na munici zůstala u toho vysílače. Ano. Mě taky trošku požíral ten kámen. No. Aha. Kamenožrout. Habibi for rent, real estate, oh shit. Oh. Takže Habibi. U cesty je bunker, až teď jsme si ano, to všimli. Vidíme, všimli jsme si. Co to je BTR-ko nebo? Ne, to nebude BTR-ko. To je hambíčko. Hodím prd. Hambíčko, to napravo, to tamhle napravo, napravo. No to je Lavro, 25. Král Lavro. Já myslím, že to, že myslím, že něco jako mariňáci jsme my. To znamená, že to ne... Oni mali paskety pro boha, ty frajery.
A lokalizoval jsem pevně ten lušič nejspíše na jednom kopci. Musím ho jenom ještě být schopný najít na mapě. Rozumím. Dobrá práce. Dobrá. Staminu máte? Volí. Jo. Ne. Máš? Já ji mám. Dobrá. Přesouváme se. Zástupe. Dobré no. Ve městě pojíždí auto, jede na sebe. I tak nás už nevidí. Asi je to civil možná. To je vojenský. Bunda? Nechceš jít trošku rychleji dopředu? Já jsem se nepodíval, co to je. Tady přeskakuješ imaginární ploty. Co se tam trošku šprajc mluvíš? Jo, jasně, no. Tady na tom písku se přes to blbě chodí, no. Jasně, nějaký vadný hitbox nebo něco. I don't like sand. Gets everywhere. Rozběhá docela rychle. Ne, no. Nebo spíš my běháme pomalu. Se mu to běhá, když je lehoučkej. Vždycky, když se ho pokusím dohnat, tak mi to sežere půlku staminy. Stojíme. Vypněte si, lebo já už nemám, mám půlku staminy. A tak mám půlku staminy. No je čas na bugu. Kurva, nežer to furt. Asi tak 10 metrů od nás je nějaký voják s raketometrem a jenom tady prochází. Vidíme. Co to bylo za hlas, sakra? Hlavně nenápadně. Der pětamak tam má tu trojnožku úplně nenápadnej a leží pod ní. Aj, vy tak ho můžete neutralizovat. A hlavně nenápadne. Hlavně z grácí. Jak derpy leží pod trojnožkou. Dobre, máme staminu? Ano. Ležíme. Yeah! Jsme tam skoro. Prosprintíme nebo půjdeme pomalu? Nevím, či tam náhodou nejsou kontakty, juho, jsou při tej trafostanici, zalahnout. Lehnout. Rojnice. Rojnice. Roger. Označujem laserom, kde jsou kontakty. Treba jich sejmout. Tlumičmi. Tome. Já se tady zalehnu, namířím si na ně a ty mi došel řekni, co mám střílet. No já tě slyším. Ty ještě nestřílej, no, hlavně. No, já jsem nepřipraven, kdyby náhodou. Připravený jste? Já ji nevidím. Jo, vlastně, už je vidím. Označujem laserom. Zůstávám nebo ne, když nemůžu tlumič? No, keď začnu střílet po nás, vtedy začneš opětovat palbu, dobře? Okay, ak po nás vystřelím na hlas. Zostaneš tu. Tome a... V té trafostanici nic nevidíme, žádný kontakty. Máme tam dva kontakty. Tome, ty tu zostaneš s Bundom. Já a Ili pojďme do té trafostanice, dobré? Jo. Ale jakmile se začne střílet, mám už to nahlašovat, nebo ne? Ano. Dobře. Až to zapneme spíš, ne? No, když to zapněme, hej. Tedy. Dobré, vidíte toho druhého? Tam jsou dva, ne? Vidím, doufám dva, no. Těba se nepýtám, já potřebujem těch, co mají tlumiče. Ano, vidím dva. Jo. Yeah. Vezmem si toho vlavo, dobře? OK. Tak pát je potom vpravo. Ano. Dobré. Připravený? Ano. Ome. Dole.
Dobre, postupujme, postupujme. OK. Ja idem. Jo, jo. Dobrý, snad tady žádný další nebudou. Stále vám tam žije Ajíčko, prevogalo se stěnu. Prosím. V tej budke Ajíčko stále žije, odtiaľ toho vidím. OK. Ja tady nevidím, to je tahle budka je. Jako jo, nebo jaká? Aha, ano, asi ona. Sme ešte neprišli ani k budke. Počkaj. Dobre. Tak jo. Ja to otvorím. Mhm. Otváram. Dobrý. Dostal si ho? Áno. Dobre, tam ešte nakúknem. Dobre. Vyzerá... Jo. Jem to. Pusť sa do toho, goste. Ty koky, to tam úplne kódy dávam. Úplne hacking. Hackerman úplne. Ja. Hackerman. Ghost, Ghosto Hackerman. Ten počítač sa hýbe, to sa mi nepáči. Paťo, my sa asi posuneme víc doprava, pretože jak toto, tak nás uvidí to lávro. Jo, poďte, poďte, poďte. Nemá ani laser skrze mne. Jo, tamhle sú naši. Energia bola zapnutá. Energize. Zapol som to, ale nič sa nestalo. Ja to ohlásim. Ešte ne, ešte ne. Nehlasuj to ešte. Je tu že by nejaká chyba, alebo počkaj. Zapnúť. Přívod elektriny do osvietlení, podržať F. Piči, čo? No, asi bylo lepší zavolat Helixa. OK, no. Tak. Mám ho pingnúť, alebo zavolať proste na Thunderhead? Pingni ho, no. Bez tak má jenom pomalý, ty. Ja mlčím. Tráty. Nefunguje. My sme to... Jo, ono to je jako, že se to zaplo, ono to nefunguje z nějakého důvodu, takže aha. To je jako, že... Děláte jako, že se zahájili útok. OK, dobré, tak... Dobré, Tom, hlas, můžeš hlasit. Jako mohl to mít aspoň třeba na vysílačce nebo na něčem, aby se to mohlo zapnout manuálně. Když už tady měl zapínání. Světýlek. Dobré, Ili, my se radši přesuneme. Jo. Tuto, lebo tam nás může vidět to lavro. OK. Ale ne, jsme odděleni od našich kamarádů. Tome, Bunda, pojďte, chceš ten... Máme už zahájit útok, najít rušičky a konec. Rozumiem. Takže už mám showtime, jo? Ano, už showtime. It's showtime! Díky. Treba líznuť to lávro, čo je pred toto. Pred... jak sa pred dedinou, pred mestom. Myslíš to, co je tam vedle tý cesty, jako vedle tý silnice? Ano, ano, ano. Napravo. Rozumím. Tak vytahu značkovat, že jdu na jeho. Tome, pověš letectvu, že nech to lázo zabijí? Já, povím. Dobre. Tady Bazilisk volám, jak se jmenuje? Vordok. Tady Bazilisk volám Vordok, zpráva příjem. Tady Bazilisk, má mě zaměření laserově, nepřátelský bojový vozidlo, obrněný, čekám, dobre, že jste schopný postavit. Díky, máš ho zameraný? Mizím na něj, neustále. Laserom, ale. Ano. Dobre, super. Tady Bazilisk, vám Vordok, zpráva příjem. Bazilisku, tady Vordok 1, půjde příjem.
abych Bazilisk, abych upřesnil informace, vozidlo se nachází na severní straně města podél silnice, příjem. Tady Vodok 1, rozumíme, Vodok 2 jde na nález. Dobrá, my se přesuneme na... Bazilisk, rozumí, konec. Nedorazíme potom náletu tu pěchotu? Vysrat se na ňu, my máme hledat vozidla. No. Díky, kde jsi viděl to vozidlo? Jaké vozidlo? No to s tím hambičkem. To teďka nemůže zaměřovat vůbec na kopy. No je dobré. Ale bylo to na druhé straně města, jakoby na nějakém kopci, nějakém povozí. Byl tam bunker a byl tam nějaký něco, co bylo jako hambičko, co má na sebe satelit. A světýlko bychom tady hodili. Letí. Nice. Jo, vozidlo bylo zničeno. Doufám, že to nebylo to letadlo. Dobrá práce. Dobré, pojďme. Tady Bazilis byl od do příjem. Přímý zastav, je po něm. Rozumíme. A počujeme. Tady Bazilis, vozidlo bylo zničeno, děkujeme. Každopádně, pozici toho původního hambíčka, nebo to, ty ušičky, co jsem našel, tak bych rád označil na mapě, ale na mapě je obří šedý flag, takže vůbec nevím, kde to je. Rozumím. A stejně na mapusko vůbec nevidím. Můžeš naznačit směr? Jako z našeho směru je to azimut 243. To je asi tak všechno, co můžu zjíst. To je někde u nás. To může být kdekoliv. A kdyby nás začal směr vektorem na mapu, tak by to bylo lepší. 243. To je nějaký divný, ne? To je někde úplně jinde. Ne, počkat, 243. Tak to je na západ. To je jako víceméně jako... Tady něco, nevím co to je, tady na kopci přímo na southwestu úplně nahoře. Nevím, jestli to je radar nebo něco nahoře. Hej, to bude, to vyzerá jako šílka. Vypadá jako světlomet. Bo to, co tam vidím já. No je to ale naším, je to ale tím směrem taky, no. Nevím, jestli to je šilka, ale... Já nevím, může to být cokoliv, ale tam, to co je tam nahoře, je se světlo. Teoreticky můžu tu vešičku na to označit stíhačkám, no. Ak ji vidíš? Vidím ten satelit, to snad bude stačit. je to ono? Ne, to ten, ono by to malo vyzerat jako hambíčko. No to je jedno, ne? No, hambíčko, co má na střeše satelit. Tak je to ono, tak to naveď. My tu máme dačo, čo vyzerá jako protiletadlová obrana, tak nevím. No, navádí to von, vidím ten laser, to je ono. Je? Jo, vidím ten laser. Každopádně navádím to. Dobrý, tak to vás. Rozumím. Tady Bazilis, volám Word Dog, zpráva příjem. Bazilisku, tady Word Dog 1, podej příjem. Tady Bazilis, máme označený zřejmě nepřátelský vozidlo s tou rušičkou, zpráva, příjem. Ne, už se v tom ztrácím. Vordok 1 rozumí, jdeme na nálad. Příjem. Bazilis rozumí, konec. Co je to vlastně za rušičky? Nevím. Jaký rušičky? Ruší to GPS, alebo to či také. Na rušičky, pozor, dejte. Ale... Jo hej, jsem v takovým, když se podíváš na GPS, koho seš, takovým bílým sráčovým. No to víme taky no, tak to bylo asi tím pádem. Tak jdeme no. Vyčistit ten, tento? Tento. Jdeme na druhou stranu, no. Jdeme na severovýchod, tam no. Odhadu, že na jedné straně nebudou asi všichni. Jede se světlo, pozor! Světlo. Vozidlo. Má to na sobě kulomet, nebo co to je? Jo, vozidlo s kulometem po silnici. Jdou po sile. Jo, oh, shit, to je striker. To je kamion plný pěchoty. Přímý zásah, ale jdu z toho jenom jiskry, ale asi už to není to... Dělej kurva. Jo, už je potom. Jdeme nahlas... Jacky, treba nahlásit, že po cestě je toto. Ide hemt, kamion. Mám to nahlásit. Treba ho označit. Dobrá, zastavil, označuju, vyskakuje z něho pěchota, Cel byl zničen, děkujeme. Bunda. Kde mám? Bunda, sem a lahni si a... Je to spáný. Před tebou, tam. Tam jsou.
Já vidím tam jednoho, má ho skropit? Dobra, už a nic, krop. Možná to byla jenom nějaká náhodná střela. Oni budou tam, v té ulice. My jdeme na sever. Bo víš čo, Bunda, pojď, Bunda. Bunda, pojď, jdeme na sever. Okay, a jsou tam pořád kontakty, půjdu nám nejspíš dozad. Nepojdu, my půjdeme. Pepe na chvilku říkal, že na cestě byl ještě nějaký malý tank, nebo co, takže ne. Jo, to byl ten, to byl asi Striker. To mi už začne hrabat z toho šumu za chvilku. Ne. Za mnou. To je docela slušně laguje. No taky jsem to docela zasekal. Kdo jste? Jde skript. Wardogu tady Thunderhead, vrtulníky letí skoro z hlubu. Před nami jsou. Ne! Jsem já jsem přepad. No tak tam jsou schody. Tam jsou dveře. Já se potřebuji vyléčit asi do té budky, co tady je. Já ti pomůžu. Kdy pomož mu. Tome? Ahoj. Ahoj. Vidíš ten ty kontakty? Co značí? Vedle mě. A po ní. Koste, co se děje? Pány mám už po kontaktoch. Rozumím, mám furt čumět ještě na tom nákladě? Už ho asi sejmuli, ne? No nesejmuli. Chceš ještě píchnu? Sejmuli něco jiného, já vůbec nevím co. Nahoru, nahoru. Ty jsem na to nevícil. Aha. Jsem tu. Tak. Že vrejně ne, jsi... Ne, tady sundali helikopteru, oni měli za úkol sundat helikopteru. Oni sundali helikopteru teraz. Aha, tak no, to by všechno vysvětlo. Okej, okay, mízím pozadu na koďák. Jackie míří furt po na koďák. No. Tak nevím. Dávám munice jenom. Ale v tom nákladňáku už stejně nikdo není, všichni vystoupili. Postupujeme, no, za mnou. A vidíte stále nějaký jiný nákladňák? Negativní. Nemyslím těba Bunda. myslím, ten radar. Jo, pobíjí to po nás. Jaký radar? A medním směrem je tank, no, co se podíváš přesně. Nic, tu pičovinu, co máme hledat s tím skurveným analyzátorem. Myslíš rušičku? Rušičku, ano, to jsem myslel, no. Že nevím, co vykoptat. Žádnou jsem nenašel, protože ten analyzátor vůbec nefunguje. No. Kontakt. Dobré. Wow. To je hezká pistole. No a přes ten tlumičko nic nevidím. A tam tady jezdil tank někde. To je pohodě. Stáhneme se na okraj města a počkáme. Presuňte se na okraj města, tam kde to lávro bylo zničené, my tam přijdeme a počkáme vás. Pojďme všetci spolu, lebo... Daj by mi říkat, že už nějaký našel. Ježišmarja. Kurva, a čo našel, kde? Ošičku, někde. Dobřeš, co najde. To je pěkné, že našel. Já jsem udal, já to nedokážu najít. Ježišmarja. Bej to zašlo za budovu, jebem na to, jdeme k tomu LAVčku nebo LAMBčku nebo co to kurva bylo za vozidlo, nevím jak se to říká. Tome, nahlas, že potřebujeme podporu. Tome, nahlas, že potřebujeme podporu. Tady bazilu. Bunda dostal do toho. Nestoupej si. Bazilisk rozumí, blížíme se městu a uvrátili se trošku od kurzu. Bunda to dostal, aha. Tady Bazilisk. Jako by se nestalo. Koordinátu vozidlo nepřátelský obrněný by mělo být opět na severu města poblíž bodu trafostanice. Příjem. Světlo se změnilo. Tady Wardog 1 pro Bazilisk, pokud možno označit to laserem, příjem. Kokoze... Bazilisk, rozumím.
Pokud možno, ať to označí tím laserem. Já vím, já jsem to počul, ale jak to označím? To... Tak já to označím světlicí. Tak, po, zkus. Děkám. Tady Wardog, tady Bazilis, volám Wardog, zpráva příjem. Fajn, jsme u toho bunku. Tady Bazilis, rozumím, držte se tam, my jsme na jihozápad od vás. Bazilis, rozumím, pokusíme se o ten teď. Bohužel jsem byl hlavou. Bazilis, rozumím, to ne. Jsme nevedle toho, by tomu taky řekni aspoň. Možná bychom mohli jít nahoru, tam by se to třeba dalo vidět líp. Ne, vidí nás. Ale by nás viděl. Vidíš, já jsem si zapnul smouka. Že mu červenou dymovnicu, ke tako. To by mohlo fungovat, hodit to k němu a utíct. No, problém je, že to má termál, to vidí skrz tu dymovnici. Wow, wow, wow. Zemi, jo? Zem. No to zaslo. Kurva, ale to už ho musí vidět, ale když už na ně letí. Jo, dobrý, jak si stílej, jo, ale. Mít tak, čtyřkolku. Díky náhodou něče nevidíš na spektra, no má na záhora. Špatný signál, opakuj, prosím. Náhodou něco nevidíš na spektrálnom analyzátore? Ten neukazoval nic už na začátku mise, je nefunkční, negativní, nevidím nic. Congratulations. Opravdu máš kontakt? Mám kontakt, jenom nevím, jestli to nepotřeboval nějaký zásobník nebo něco jako batéku do seba, Helix mi nic nezeknul. Takže třeba se jenom já zapol nějaký skript zase. Tady Bazilisk, rozumím, hážu další světlici, příjem. Kurva, kolko jich chcou? Můžu mu tam hodit smoke? Dole. Ne, Tomáš to dostal, Tomáš to dostal. Ne, tam se světlici. Tomíku, dám ti rychle adrenalina. Ať můžeš konat svoji občanskou povinnost, ale se mě tě ještě budou obvazovat. Dík, já jsem tu světlici už tam hodil další. Co křičí? To je Jacky, ne? Bazilisk, obsadili jsme M2. Super. A jsme pod palbou z neznámého zdroje. Zdroj čipová strýla je z jeho západu. Bohužel na něho nevidíme. Tož není. Já už nemám víc světlic, já měl jenom tři. Dobrý, jsi v pohodě. Doufám. Díky. Ty chceš, že po něj můžeme hodit granát. No to hrám. Mám kouřovej. Jako byste bychom mohli polechtat. To je jediné, co můžeme po něm hodit. No, tak bychom mohli trošku polechtat varlat. Tady vypadal vodcu, tady jsme zasekli, ztrácíme čas. No, veď právě, hej. Dobré. No, tady ale ne, no, já vím. Ale není kadial velmi. Zbobej tamhle zadem prostě, no. Jít na nord. A on nás bude vidět. Budeme skrčený. Budeš podél tý zdi, tamhle vlevo. Budeme zířali. Ale jo, tam nalevo. Nevím. Takhle půjdeš. No. No, za ním. Vidí ho. Ale buďte na zemi, jo. Tak, ale jsem bezpečný. Murduk 1, tady pro Bazilisk, hlásíme ještě jednou tu světlici. Neukázali jsme ukazovat cíl. Tady Bazilisk. Kurva, nemá termál do piči. Pro Wardog už žádnou světlici nemáme příjem. Wardog 1 rozumí, pokusme se najít přes termál. Příjem. Super, OBSko mi crashlo. Bazilisk rozumí konec. A nic, tak jdem. Wardog pro Bazilisk, zkuste to prostě označit laserem. My s tím nic teďka neuděláme, to nejspíš. Píčo. Mě vidí. On tam zrovna vidí. A kropí tam. Kdy to máme označit laserem, nevím jak. Jacky, potřebujeme podporu, protože potřebujeme to lávro, co je pri nás, nějak označit laserom. Rozumím, jako můžu se nějak pokusit dostat k vám, nebo já nevím, no.
Ta, na tu lavu nevidím totiž. Ježišo, najdě sem. Ty pičo! Nahoru, nahoru. Okej. Okay. Kdy to říkáš? Jo, tady je konečno. Pojď. Jdeme. A protože někdo tu... Jo, už ho vidím. Jo, někdo to dostal. Míří nás! Okay, žijeme, ale jsme pod těžkou palbu z toho láve. Našel jsem kryt. To je fajn, ale máme tam nepřátelé. Jo, dobrý, to máš snad si to. Já doufám, že... Tak, teď si lehni, tak díky, hro. To láva o nás ví a nemá nás rádu. Nemůžu nic udělat. Dobré ráno. Že jsem našel cestu, kudy se můžeme vypařit. Ještě jsem, nehejbej se Tomáši chvilku, já se... Dobrý, tak teď se můžeš hejbat. Teda jenom otáčet, já tě ještě budu obvazovat. Prostě dole, ano. Dole. A tam tady se to dá celý obejít, takže... To je dobře, ale musíme zachránit Gosta. Lávro vypadalo, že jelo směrem k ní, tak já se nakouknu. Kouká pryč od nás, můžu ho zkusit přitáhnout, jestli chceš. Pokus se o to... Dobrý, jsi obázaný. Já vidím na něj pozor. Ještě ti dám krev. Teď je zase za stěnou. Točí to na nás. Oh shit. Já se lehnu u něj. Teď je dokonalá příležitost, zavolejte podporu okamžitě. Mízím na tu lávu tak, že on se po nás snaží střílit, ale střílí na nás hvězdu, takže... Tady bazil z Van Wardog, nepřátelské vozidlo je označeno příjem. Dobrý. Bazilik se rozumí, konec. Bondo, jak to vypadá? Přistřílel po mně, takže... Já nevím, jestli se sem jako kouká nebo ne. Počkáme, já jsem musel zalehnout. Počkáme. Jo, počkáme, no. Dobrý, můžem. Teď. Jsme se tomu vyhnul na poslední chvíli. Nic, aha, tak ne. Můžu ho nést? Ne. On už ho bere. Tak jo. Tak až ho vezmeš, budu to tak pojď okamžitě k nám. Já ho nechtěl nést, já ho chtěl táhnout, kurva. To už je jedno. Tady Bazile je skvělá vodu, počínám. Dobrý, budu se žrdina. Polož nám ho sem a... Účinek byl neuspokojivý, vozidlo se tomu těsně vyhlo příjem. Ok, už po nás cíní větší kadenci. Teda vyšší váží. Jak jste na tom, zbytek? Už nahazujeme Ghosta. My jsme ani dnes nevěděli totiž, že Ghost padl. Vůbec to nehlasili do vysílačky. Já jsem to říkal. Dobrý, teď se můžeme zkusit vypařit. Mimochodem, DP je taky dole. Jako můžu se k vám pokusit dostat, ale momentálně to co mám dostat. Ne, kašne na to, DP stejně jenom si kašel. To se rýmovalo. Obvazuju ho. Jeden šok. Vidím mu tam granát. Dobrý, je mrtvý. Dobrý, tak jo, Gosťo. Teď jdeme na projekt Crew. Vozidlo? Už letí, ne, to je naše letadlo. Jo, naše vozidlo. Dobrý, dva dole. A budu tady na druhé straně. Žije Novák? Ano. Vozidlo odjelo. Žije a pracuje. Jo. Oni jsou toho kulometu vlastně, že? Nebo kde to jsou? A to jsou naši, dobrý. Tady Basilisk, volám Wardog, chci oznámit, že signál je velice slabý, slyším vás slabě, když tak se opakujte zprávu příjem.
1, tady pro Bazilisk, můžete potvrdit zničení cíle? Příjem? Mení to zničili nebo ne? Byl cíl zničen? Nebyl, ale nějak se neozývá už. Neujel někam? Tady Bazilix, pro Wardog, není... A jdu vám dozad! Vozidlo nebylo zničeno. Díky! Někam odjel, příjem. Kontakt na křoví. Děkuju za informace. Tady tam druhé, pošli příjem. Mám ti nám cenu, paní páči. Tady Vodok 2, žádné stání, mám unik paliva, kury, poruše pravděpodobně příjem. Vodok 2, tady tam druhé, povolení dělaná, můžete přistát. Tak dobrý. Ty to ještě zvládneš, goste, neboj, já ti věřím. A je to tady, přátelé, Ghost přichází na scénu. A já jsem ani nemusel nahrávat, kurva. Já jsem celý čas, kurva, v bezvědomí. Jej, když měl si čas aspoň na štelování. Dobré. Tak je to lávro dole, alebo ní? Ne, někam prý odjelo. Dobré, tak se presujeme na... Přímo za náma. Tohle letadlo. No jasný, ale Derpy je dole, že jo? Derpy je dole, Ghost. Za ním, rychlo. Na druhé straně silnice, no. Pojďme. Pojďte. Za mnou. Jdeme k vám, Jacky. Rozumím. Myslíš, že jdi k bunkru? Ano, Derpy tam je, ale já jsem teďka vylezl na jednu z cechu jednoho domku, co je poblíž k bunkru. Já hnedka vedle nich. Rozumím, pokropíme tě. A to je to hezký. No, pokropí nás to lávro zase. Jo no. A kde je Derpy? Přímo u bunku. Obázaný a stabilizovaný a dostal CP. U bunku. U bunkru. Ty vole, to lávro. Lávro je tady prej. Co to nás pálí? Tam ho. Tu je. Čekej, jo, aha, tady, ježiš. To je. Najdě si krytěky, tak. Oho. Najdu si všechno. Bazilis, tady Thunderhead. Nejspíš měl nějaký zakolísání v... Je tady ještě AT4. Kde je ten buzerant? Že iba prekážem? Kde je? Přibližnou pozici označujeme na mapě. Thunderhead konec. Já mu narvím celou tu hlavu do zadku. Nějaké nové toto. Říkal, že ty rušičky se jim podařilo lokalizovat, že je označen na mapě. Good. Co mám robit? Mám se přidat k Jackimu, ať hej, tak ano, kde je? Ano, přidaj se k Jackimu. Přidaj se k Jackimu a... Hodíš mi, když jak jeden kasek do Jackimu? No mám, no. Nepřijde, je blízko. Jsem zle. Na jihu od nás. Kurva. Zalehni. Takže na jihu, to je západ, ne? Kontakt na západě. Je mrtvý. Není mrtvý. Já radši nebudu vykukovat. On nevidím a se omlouvám. Na jeho západě. Rozprostřete se trošku. To je dobrý kompromis. Někdo chodí za ten bunker. Derpy? Nehed za 50, ty kokos. Až budeme to piči. Granáty. Já mám kocápku, náram. Nejdou ti. Družičky jsou na mapě. Je to ještě bonda? Jsem vedle tebe. Ti dám doba, co říká, ale ne. No, nezme si sedí tam jeden. Ještě jednou? Nezme si sedí tam. Ne? Musíte řešit batoh v momentě, kdy jsme tady v ohrožení. Už. I mean, kebyže mu dojdu náboje, tak je to... Yes. Dobre, môžeme ísť všetci? Jo? Dobre. Koľko mi dva? Mám sa pavem. Dobre, pôjdeme. Po ceste. Bože, nie lopani, alebo jak sa to volá. Šachovnica? Šachovnica, áno. Dáma.
No dobře, no tak já půjdu sem, no. Má letectvo má viditelnost na jednu rušičku, můžu ji zničit. No, smělo do toho. Shit. Kurva, kurva. Zmrtele na sebe tady, ty vole. Pojde? Pojde, pojde. Vždyť pojde? Jo, jo. Ano. Okay, good. Super. To bliká. Ne, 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 ten mrtka. To zní jako hot dog. Kdo? Bazilis, děkujeme, konec. Jedna ručička zničená, další, takže už zbývá jedna. A já, ručička. A to znělo, jak kdyby ta ručička byla někdy úplně v piči. No, to bude tak. Že to nebylo ani v městě. The fuck? The fuck? Bůh na nás... Bůh na nás svítí z hůry. Já jsem málem posral teďko, to začalo svítit. Já jsem omylom stačil auto, okay. Světlo mi dává sílu. Já se jako bojím na každém rohu, kde tady vyjede to lávro. Ano. Wow, aha, to je mrtvý vrtulník. Co na tom stromě, nebo kde? To tak! Jole. Jole. No? Za nami? Jo, za nami. U toho auta, u toho hamíčka jeden. Bunda. Je dole. Lezl za ten, za tu padesátku. Rozumím. Ak to rozumím správně, tak ta rušička má být někdy hore. Je tamhle, no. Jako je tam nějaký lešení, tak možná bude na tom, na střeše. Podle mě se to dá obejít z druhé strany. Tak to už není naše práce, ne? No, ale musíme to nějak označit, ne? A, okej. Okay. Takhle označit celý ten barák. To by mohlo jít, pokud to je na té střeše, ale zase pokud to je vedle toho, to nic neudělá. Já bych se tam šel podívat každopádně, určitě okay. Se to dá obejít. No tak, Jackie Derby, choďte tam, my pojdeme k... Lépe za mnou. Ta je po cestě ďalej, dobré, pojďme. Po cestě ďalej. Zástup nebo pořád zase šachovnice? No, šachovnice stále. Počkej, Bundo, běž tady tohle před, já půjdu asi tu zadu, ne? Radši, bude lepší. Ale už to bliká, takže nice. O, tady blikalo celou dobu, ne? Blikají u světla, ale co mám takové. Nemá benzínka, úplně na konci. Dobre, Je vlevou? Prvím pravou, pojďte. Jo. Můžeš, Bundo. Si, jo, jdeme. Asi jsme našli hlav, jo. Tak ho označ, okamžitě. A zavolej, a Tomáš zavolá podporu. Respektive slyšíme ho, ale nemáme vizuál. Všetci do uliček! Schovejte se! Tepe, pocím ke mně, kujeva. Nestoj tam, vole, na tom otevřeným prostranství. Good morning. Morning. Amazonka říká, vole. Můj rodný dům.
Fire at needle. Jede k nám. Zní, jako by se tady zaseklo nějaký dům. Já jsem teď slyšel, že, no připadalo mi to, že jede jakoby na east, jako na východ od nás. Nebo minimálně jsem tam prostě slyšel. Musíme si najít ještě lepší pozici, furt na něm nevidíme. A mezi nimi nám je s tom a nevidíme přes to, vlastně. Tak běháme. Dobrý, ty máš raketometa, už jsem si myslel, že to nikdo nemá tady. Good morning. Morning. Dobré, přesuneme se, jdeme postupovat na jich. Za mnou. Yeah. Zástup. Myslím, že jsme našli tu ušičku, co jsme hledali. Možná. A vypadá to spíš jak sanitka, než jako ušička. Ale je to ambičko. To je mrtvý? Tameně, co to je? To je obrněný? Alebo M60. Abrams, nebo Leoš, nebo to ještě může být Leoš. Mareš. Najděte a víšte, na těch z jihu. Hej, stěhujeme. Z jihu. Kdo se žijete? Hej, žijeme, ale máme tu blízko. Tamhle tady v Ordoči nerozumíme, jdeme najít. Rozumím, každopádně my tu máme blízko tu rušičku. Daj mi pod sem, kuník, nechoď k tomu. Konečně to je. Jsem ten tank potom označil, až tam budeme tu stíhačku. Můžete asi zavolat podporu na tu rušičku. Oni mají jako stíhačky, takže... Aha, nemůžou. No, tak já jim to aspoň řeknu dopředu. Tady máme taky ručičku. Čepeče. Vizárem? Tady bazily je zpráva pro Woodlock. Krytě někdo cesta. Jaký? Rozumím, tady je vrak. Zajímá. Woodlock, bazily je Woodlock. To jsou ty letadla, ne? Kde na lava od nás? Na sever směrem. To jsou ty... Prostě motor, byl to takový spíš takový brblavej... Počujem stíhačku maximálně tak. A jsem vedle těba. Taky no. A oni říkali, že do oblasti letějí stíhačky. No. No, veď právě, tak jako nevím. Hej, bol som na bude ručička. Hele, tam mám hodná raketa. Obě oblasti a těla toho nebyly zničené. Hodná raketa, něco si přejte. A světýlka. Běžte za mnou. Avro? Nepříjemnosti. Utíkejte. Já ho viděl. On se do mě zabugoval normálně tady. Za mnou. Tudy. Skvělá práce, konec. Děkujeme. Kurva. Ty vole, pojede tudy! Ale hovno. Bazili tady Wardlock 1, už jsme ready na zničení pozornicí. Nebuď. Jacky, máš to označený, tu rušičku? Hned to bude. Nevím, jsme blízko bodu rušička a já tu rušičku kurva nevidím. Ani já. Ale od nás. A vás. Budeš podívat. Co? No on hlásil, že to není přesně. To jsem to tam ještě hodí nepřesně, ty. Tak se ho považuje. Mám to označený. Tady Bazilis pro Wardlock, rožička je označená, můžete nás. Pálit k ním. A jo, vidím ho. Wardlocky, nerozumím. S sebou? Máme postupovat. Ale já bych radši počkal. Hej. Za náma slyším... Dobrý, to je stíhačka. Já se to vždycky strašně leknu, že prostě jede to lávro k nám. On ta slyší stíhačky. Ty nevíš rozoznat motor dieselový a motor kurva stíhačky. Tak když se poprvé uslyším vždycky takto, tak... Jako já bych to asi taky nedovedl rozeznat, když nevím, já jsem tu
ten dieselový motor ještě neslyšel tady za tuto hru, takže nevím. No to lavro bylo dost jasně počuť. Já nevím, kde má být ten cíl. Tak on to říká na západě. Jako respektive už máme zničený dvě, takže už zbývá ta třetí, kterou označili, že? Počkat. No, jsi si jistý, že zničili? Já tu jedno. Oj, oj, oj. Je potom. Super. Počkej, my jsme kde teď? Wow. To jsme mělo krásně. Tak to byla tam ta, co je na, jasně. Ta jedna, co je na severozápad. No, dobré, a my musíme najít tu na západě. Tady Bazilisk pro Wardog, zpráva příjem. Bazilisku, tady Wardog 1, podej příjem. Tady Bazilisk, cíl byl zničen, děkujeme, konec. Bazilisku, tady Wardog 1, mám vizuál, Přičí náhodou tu něco, ne? Tady Bazilisk, už jsme se s ním setkali, budeme moc rádi, když ho zničíte. Mám to. Rozumíme, jdeme na to. Pandres všem týmům, jedna rušička úspěšně zničená, jejich rušička neslávlo, ale furt je stále, ještě zniš tomu, tam je tam. Další věci, ty rušičky. Je ono? Pandres, no. Konec. Nejlepší, já po to jednu granát, jestli chceš. Ne. Okay. Ako? Hej, tým to do piči, to zabijem hned. Tak se ukáž, goste. Dobré, ale asi ma smáhne back. 3, 2, 1, 360 kanouskou. Au. Jsem zraněný? Já ti... Kostaži, dobrý, ne? Pofoukám tě. Bordel tým, tady Thunderhead, do oblasti se šíří, sem, do oblasti operace míří nepřátelské bombardéry. Vypadá to na stealth bombardéry B2. Najděte a slyšte. Hned, konec. Cerní bombardéry. A bude to ještě fungují, ne? No nevím, že to je Abrams. Jdeme najít. Jo, to byl Abrams. Generál Abrams. Kde se, po mně. To vás bylo zničený nebo ne? No, já jsem se tam vystřelil radiku. To je pěle dole. No, z jaké se z strany míří, příjem. Letí z... na Nord slyším velký motor. Hodně velký motor. Východu, oprava z jeho východu. Dej se špatně detekovat na radaru, jsou stealth bombardéry. Rozumím. Pim. Tam je asi lávro. Tam je vabě, jsou umí. The fuck? Co zase svítí? Co se právě stalo? Ne. To je infračervený granát. Aha. To je krása. To je jak kdyby to bylo normálně přes den. Potřebujeme letět sporu na ten infračervený granát. Nemůžu do piči. Kurva. Je co tam jezdí? No tak tam nekukaj, kurva. Zprava příjem. Bazilisku tady Wardog, kudej příjem. Tady Bazilisk máme označeným infračerveným granátem další rušičku příjem. Vordoky nerozumí, jdu na nálet. Dobré, ale šici, pryč se děl. Pryč. DB byl stabilizován, dávám mu CPko, ale zatím tady bude muset zůstat ležet asi. Byli ho tady, nemůžeme poslat ještě. Či by ho možná sundal tam. A ne, mám ho. Se tam jezdí další Abrams, strašně to ječí. Dobre, zdráme. Utíkáme. Ne, teď já to ne. Lebo já nechcem jít do tomu Abramsu. Cestě. Utíkáme. Mám ten tank zaměřený. Jestli žijete, tak mám ten tank zaměřený, můžeme ho zničit. Tak choď na to. Wardog 1 pro Bazilisk. Pokud možná označte to laserem, bude to rychlejší a... Daleký, jo. Nemožno. Tady Bazilisk, provodok, oh, důvodu to zemi, jaký, zemi. V jakým je to místě povozu, to nemůžeme označit laserem. Pokusí na sněhu, rychle do krytě. To piči, musíme se zdrát. Mě se před ním krýt. Měl jsi si ty zničit, ne se k ním přidat. Díky, pokusíme se k tebe dojít. A jak je na tom ta podpora? No bohužel nie, protože potřebujeme lejznu. A já to označuju, říkám. Dobre, tak...
koukám, co to bylo za výbuch? Tak asi to byla podpora. To bylo asi na druhou stranu, na východ. Na sever půjdeme, budeme muset jít. Radši západ. Označuješ ho teda? To se dělá Abrams, kurva. To mě nahlas to prosím tě, že nahlas lejzuje tank. Další náhodný výbuch poblíž tanku, ale netrefil ho. Bazilisku tady Vordok 1. Tři rakety byly vypáleny na tři rozdílný pozemní cíle, jeden z nich by měl být rušička a myslím, že jeden by měl být tank a další by měl být nevykladatelný pozemní cíl, přijde na příjem. Ani jedno kurva netrafilo asi. Tady Bazilisk z důvodu toho, že rušičku stále jsme vidíme a tank slyšíme, tak nebylo zasaženo příjem. Vordok 1, nerozumím, postarám se o to. No, tak se starajte rychlejší. No piči. A pity je zdi už. Od začátku mi se potřebuji na záchod a furt se těším, že to skončí. Tak to, aby jsi přinesl lahev. No, no, nějakou tady mám. Je něco, to světí, kurva. No, to hoří, hoří. Vánoce. Ty bl... Tak to by mala být technicky ta rušička. Pěchota, severozápad. Něco lítá na nás, nevím odkud. Všechno lítá, co peří má. Ještě žije ten zbrd. Na co budu radši dívat. Tank je v pohybu, nemůžu ho zamizovat. Vůbec. Tak tam nebuď, rychle, pojď za můj, rychle. To normálně kvílí jak meluzína. A krásně mu zpívá ta turbína. Ale je vyzerá, že... Žijete? Ano, žijeme. Žiju. Já nevím, kolko těch rušiček jsme zničili, ale... Dvě už ne, tohle to jsme zničili, ne? Ghosta asi ho za chvíli uvidíme na Eastern, přijde mi podle zvuku, že se tam přemysťuje. Tome, jsi to? Dobro. Bazilisk, tady tam Drehert, rebelové nám rávě potvrdili, že našli jednu rušičku a zničili ji. Ještě zbývá jedna, najděte ji a zničte ji. Konec. Na severozápas, jdeme. Už nás bývá jenom jedna rušička, máme ji najít. Takže Bazilisk, pro Thunderhead. Rozumím, konec. Každopádně vypadá to, že vzduch je teď těstý tady na západě, protože tank zajel za budovy a nevidí vůbec na to na ten kopec. Na západ odsaď by měla být ještě jedna, ne? Hej, rozumím, my se presuneme. Aleluja. Zničil je brems. Mamma mia, porto bestia. Aleluja, a doufám, že to nebyl ten, co byl nalevo od nás. Tak to je hezký bum. A dobře, to pravo zjem. Tam je hledový, že jsme zničili jeden kotat. Přesně, aby si nějak řekl tu svou pozici? Jsme na tom kopci s těma domama prostě, a je tady lešení a byla tady ta jedna rušička přímo vedle nás a... Dobrý, takže jdeme... Můžu začít takové tak střílet do vzduchu, jestli si toho všimnete. Dobrá, netrvá, asi vím, kde jste... Takže musíme okolo Abramsen číslo 2, jo? Půj, ten už jsme obišli. Dávno. To jsou mi ohňostroje tohleto. To ani na Silvestra nebyly hezčí. Jo, lebo korona. Orona. Tak se nesmí. Na čem vlastně počet, já už zapomněl, že v Praze už se prý střílet nesmí kvůli pejskům, ty vole. No ano, to je dobře. Tady Vordok,
kurva, jak se tam dostane. Za náma kontakty! Za náma kontakty! Kropěj! Dobrá práce. Dobrá práce. Pojďte. Sorry, já už neřeším protokol, já už to chcem mať, já už skrpu. Pojďte. Bunda nemá staminu. Dobre, zastavíme sa to. To ako technicky by som mohol dostať k derpimu, kdybych... No tak, ako neviem, či nájdeš nejakú cestu. Dobrá, ja tady budu hľadať. Snad tady nejsme nepřátelé. No, bež s ním. Ja zostanem s Bundou. Oh shit. Předpokládám, že to bylo někde tady. Tady bylo to lešení. Haló? Tak tady asi ne. Jacky? Ne, tady Bordo 2. Ah. Jacky? Blížíme se už teď. Tendré, tady Bordo 2. Žádám povolení o přistání další porucha na mém stroji příjem. Povolení uděláno přistání ZM. Jo, na tom kopci nejsou tady žádní nepřátelé, jenom já a derby. Rozumím, a proto derby zomrel. No protože po nás stíhá ten EPM. Kde jste? Derby se ale neví. Dobrý večer. Ahoj. Dobrý den. To je bezvědomí. O, to je krása. Ztratil trochu krve. Ta svině hoří. Ty ani morfin si mu nedal, ty, co to je za krása? Opatrovnictví. Dobré, no. Nice, už jsou oba dva dole. Je to on, nebo to bylo já, bro? To byl ten druhý, jak to. Alebo, nevím, co to pepní skvůr. Co mi zdá. Podle mě pepní. Nevěděli, jestli to byly evidence, nebo to, nebo Leo. Dobré, v pohodě, díky, je třeba zamerať na juh tu rušičku. Nice, nevidíš už tady o tom? Bazili se Bordok 1, potvrzujeme další, podívám se dalšího Abramsu příjem. Skaříky, prejdem, okolo těba. Bazili se no, to někde tamhle by měla být, no. To je hezky tamhle, ale já nevím, kde tam. No tímhle směrem, no. Podle, že podle mapy to zjistíš. Víc ne... Malba po nás. Ale hni! Co? Já to proběhnu. Nic přišlo mi, že mi se zekla hra. Seká se mi hra. Čedové. Jeli mu se seká. Strašně moc. Dobrý, už. Dobrý, už funguje. Vidím tam barčer po nás kry. Už ne. Okej. 154 se zaběhl kontakt za ty stromky. Jsem na ty budově, co je nad váma, protože tady mám více místa. Sorry. Astronomy. Jako kdyby ten... Analyzátor fungoval, to by bylo pěkný. Nož, tak se tam presuneme. Tak jo. Ano. Tak jo, hoši, jdeme. Kurva. Je hodně dobrá mysl. Kurva. Nic moc. Schody, goste, schody. Mě to mega baví. Jo. Tady. Tady Bordok, každopádně mám bytu. Ne, to lavko, příjem. Jo, yes. Co se děje? Vávro. Dorazili skoro Bordok, pokud možno, tak ho zlikviduj. To je příjemný. No, budiš, no. Aha, tu to. Fuck you. Jako mohli tady mít normálně schody místo toho, aby to zakopali pískem. To jsou penáze.
Old Gabe Newell had a farm. Ia-ia-ho. Když mají schody takovým stavu, že tam dávají radši písně, tak je to... Vodruky na probazilisk, nepřátelské lavko bylo zničeno, příjem. Nepřátelské lanko. Tady bazilisk pro Vodruk, děkujeme, konec. Po cestě zase... dvojstup, alebo šachovnicu. To jsou, to je jasné. Jdi na levo, do. Česovnice. Ale přede mnou, nalevo. Více do pse doběž. Já jsem jenom zýval. Kdo chvíli zýval, už zývá opodál. Takhle rychlej běh, jak fakt nemám rád, když jsem kulometí, jo. To je to hezký. Tak dáme pomalší běh teda, ale ten oslon tam jde rychle už za sebou, takže... Jako je to přímo před náma, prý podle mapy. Ale tam jsme byli už. Ne. Ne. Je tu jsme nebody. Jak je tady ta budka, kde jsme byli předtím? Ne, nebody. Ne, nebudou. Oni to jsou dvě, jo, mám to tu, vidím. Dobré, stěhujeme se na juh. Pojďte, tady to. Označíme to rovnou, ne? Od té elektrárny. Jasné, označme to tu. Jasné, jak tu stojíme teraz. Já jsem ještě dodal. Ano, já len... Já rozumím, ale... Sanitka. To je fakt vypadá jak sanitka. Nikdy si toho nevšim skoro. To infračo, je dobré. Ušiš. Piči! Kryť se! Southeast. Kdo mě sakra tady přebíhá přes... Ježiši Kriste. To je zase Herkules nějaký. Má MGčko, ty vole. Jacky. Jacky. Jo. Jacky se nedívá, když přebíhá přes někým. Job mám. Podám ti. Aha, zajímavou osobu. No to asi ne. Máš. Já to jdu navést na sebe, ty vole. Co? Morfin. Jaká je situace? Vidíme trošku lepší. Jo, to je nějaký světlo. Infračervený granát. Kolik jich ještě máš? Co já vím. Bol asi... Ne, ještě dva mám. Dobrý. Asi bychom to mohli nechat už zničit, ne? No ale to bych na to musel vidět. Je to tamhle. Bundo, neukazuj na monitory. Je to tamhle. Dal jsem ti ten jeden zásobník. Sever. Já to označím z ty budky, protože jinde nemám plastik IT, ani vizuál, ani nic. Hej, trošku pojď k té stanici věc. Fajn. Značku to můžete dát. Já jsem měl perfektní skup na krytí té ulice. No tak... Můžeš tam zůstat? Ako, můžeš tam zůstat, jasné. My jsme od toho předtím byli s Depim do 40 metrů a nic tam to neudělalo. Tak se budeme dívat. Jo, já se koukat nechci. Já jsem za mečku. Co tady, já jsem ten milý mysl. Cože seš? On je misal, jo. On je nějaký misol nebo něco. Dobře, tak no. Já budu koukat taky, jo. Tady mám aspoň židle, jo. Milan misol. Jako mohli by vám povědat, kdy to hádí. Ty nemyslíš na to vozidlo podle toho, co vidí ten laser, ale možná se mi to zdá díky tomu, že to je přes jiný hráče. Či to zdá. Dobře, děkuju. Já nevidím vůbec nic. Já to ten laser vidím, ale ono to jakoby míří to na ten barák z mýho pohledu. Ghoste? Jseš? Aha. Musím na 5 minut AFK, čekat, já se sem ještě klezu, jo? Yeah. Když tak mě svašte, mě tam něco. Zrovna se na to nepozorám, kurva. Jo. Dobrý, Paťo, vpravo máme tady volný prostor, vidíme, uděláme LZ-ko tady a jdeme domů. No to bych jsem rád. Dobrý, tak já to volám. Dobře, jsem zavolal. A ticho. A
A tak já čekám, někdo to zmáčknul, tak já nevím. Chceme ještě svetlo? Tady Bazilisk, volám pro Thunderhead. Asi jsme zřejmě zničili poslední rušičku příjem. Ne, asi ale určitě. Aha. Vidíme, my vidíme. Dobrý, já už potřebuji na ten zach. A to čo bylo? No, jaký pocit, že nám někdo chtěl hlásit a nic se nestalo. Tady Bazilisk, Thunderhead, nic neslyšíme. Už jsem. Bazilisk, tady Thunderhead, bylo nějaký blbý spojení. Označte místo pro přistání vrtulníku, my vás vyzvedneme. Tak Patě, označil rozetku na mapě. Wow, jsme tuto, tak já... Moment. Máme něco na radaru. Thunderhead pro Wardog. Z jihovýchodu se blíží nepřátelská letka. Nějaký elitní stíhači podle označení. Vypadá to na sila skvadronu. Víš to, jinak se může přistát vrtulník. Wardog, jedna rozumíme. Tak jo, hodně šest. Dobrý, no, tak my zatím budeme sedět, ne? Tak my tu asi sedíme. Jo, dáme si tady piknik, asi rozhulný. Já jdu na ten záchod, jako. No běž. To pak oznám. Dáme si tady piknik u cesty. Dobre, ale asi toto není nejlepší bránitelná pozice. Vajdy. Evapuj. Nejsem já. Taky, nevapuj, kurva, socka. Ty hipster posraný. Ale když mě chutná! Asi trapný. Prvá. Nikdo tu nechce tvoj veganismus. Okay. A teraz nám dopadne na hlavu. Tady Thunderhead, máme potvrzení 4 střely. Ještě jeden a je to... A je to v piči. Ještě mám... Já jsem to normálně DPM uká to světlo. To je ten bolšovík. Přivlastnil. A tohle jsem mu taky. Počkej. Co? Zžum. Nehýbej se, kurva. Ne. Ty mi lepší nebáš, ne. Moje. Počkej, má někdo no. Modré? Modré? Nevím to, či máme už. Počul jsem, že sejmuli 4 letadla z 5, nevím. A či máme jakože zažijete podporu na auta. Tady Bazilisk pro Thunderhead, LZ-ku máme označené na mapě příjem. Bazilisku, tady Thunderhead, rozumím, hned posíláme vrtulník, hned jak Wardog zničí zbývající nepřátela. Konec. Hej, prostě. A takhle se protahuje hrací doba v dnešních počítačových hrách. Hej, piloti úplně mají tam drsný boj. My tu zatiaľ. Já mám tak strašně na ty nový kouzový efekt. Jsi to zkouřil. To nevadí, ale jsou hezký. Ili, proč mi měříš to? Ale nezabijuji ti grafiku. Já ti dělám to, optometrii. Ale... Ako... Nepotřebujem kalidoskopiu. Já jsem zase hledal svoje původní místo. Ale ne... Tvoje paťo, oni dneska už ukejí. Tvoje daj pět, vypadá, že nějaký prstí. Ale ne. Já jsem bohý. Já jsem světský lord. Ale já se bojím. Ale povinni se chodí až o čtyři, tak je to dobrý. Terpy, dáš mi jednu? No to piči, to už nemám dělat. Jak to nemáš tuto? No na zemi. No jo. Já to mám zavedu. No, ty jsi ten duchace, že? A nyní si povíme příběh. Náhodou tu nejsem najstarší. Někdo mi... To starší do mě.
Bazilis pro Vordok, všechny letouny úspěšně zničeny. Posíláme vám vrtulník, aby vás vyzemnul. Odsaďte prosím teda LZ na mapu, nevidíme ho vůbec. Nemůžeme potvrdit LZ-ko. Tady Vordok 2 se dostal. Je tam bot LZ2, ale on to má kanál strany, ty jsi to nedal na dobré, tak je to Thunderhead, Čekal, tak teď potřebujeme, ztratili jsme kontakt s Jiníčkou, zdá se, že byla sestřelená. A piči, Ili! Konec. Ne! Ne! Tady napíšeš román do LZ-ku. Iba jedno, okej? Leave me the fuck alone. Vykajlen. Vykajlen, kurde. Lebo nám budu řekať hodinu. A čo, Global? Na Global to jde. I sorry. Je to strany přesla na kanál strany, no. Já jsem piča. Ili mi chce ukázat háčku. A to je návodná pichota, kurva. Moje, uhni. Ne! Ale když upadl v Kempedletonu Proud minulej rok, tak Rotas, počkej, teď nevím jak to bylo. Jo. Ta Alfa Rota ztratila zeby s tou Bravo Rotou, jenom těma chemlightama hazardé posudky. Ne, kša! Kša! Ježiši, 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 pomoc! Ružičky jsou zpět, pánové. Tože Alde 4? Můžeme tady Thunderhead, běžte na přistání na základnu. Posíláme vrtulník pro pěchotu. Sutkáte se zase na základně, konec. Get stick bad, dobré, pojďme na LZ-ku. Mějte si noktovi, Zoe. Bazilisku tady Thunderhead, vrtulníky na cestě. Brzo přistávám, polomem LZ, konec. Joboj. No to běžíme. Kdo tam bude poslední je teplý. Presně tak, kdo tam bude poslední je teplý. A já nemám staminu! Tak končíš. Buzna se ozvala. Buzny jste všetci, protože já jsem první. Jo? Nestřílej. Já tady mám největší QR. Tak pak všichni musíme ojet Ghosta. A největší QR. Já radši vypnu už to nahrávání. Kdy? Teraz? Kurva, já už nevím. Pravej flash? Ili! A co se vypálil? Motýle. Potlo. Ale už dáš mi taky jednoho? Já bych měl taky jednoho. A tady je. Hej, ale to je popíči. Pozriš se na to, svítí to jak kurva nějaký ježíš. Díky, tady má svůj zobák. Ale kdy tam hodím ještě červený, já tu jsem hodím ještě červený, co? Hej, dej tam ještě červený, dej tam ještě červený. Já tu ještě hodím tenhle, to. Yes. Flashbang. Bo granát. Asi k zemi. Ty piča. Tři pičus. Já to ještě hodím tohle. Nebo rocket jump. Rocket jump. Já nechci domů, já chci bojovat. Kontakty, Píči jako actually? Ne. On PTSD, já nejdem domov. Nestřílejte. Tady jsme. Teď se ten letovník lekne a zase uteče. Já zabijem všetky ryby v mori, ha? Tady Vordok je dohlásím bordel na runway, jo? To někdo uklidí radši, to někdo nezakopne příjem. Ale proč letí takhle daleko, kurva? No tak to bude nový pek, že jo? Hnusný, jo? Takhle by to asi milionkrát kdokoliv asi sestřelil, jak to takhle letí. Ne, tak všichni jsme si doplnili stavu. Já už jsem si myslel, že mě někdo svázal, ty. Tak počkej, to jdem napřed. No počkej, ne, takhle srovnáme se, kde tam je poslední. Okej, zrovnáme se, hej, pojď srovnáme. Ale musíme si každý říct světlo. Do řady. Počkej, ale Jacky je svázanej. A počkej, on díky tomu bude mít náskok, to není dobré. Jak ho bude někdo ťahat. Dobré, připravme, počkej. Hej, narovnajme se, narovnajme. Já udělám lineu z tohohle, jo? Ne. Tak nic. Tak ahoj.
To je bolševik. To je bastard. Ne, kurva. To zase zrušilo nahrávanie. Wow, to je fakt svečka. Nubové. Čekaj, poslední. Nubové. Díky, teplej. Mně druhýkrát přišlo obec. Druhé, tu jsme na palubě. Nechali jsme tam světýlko. Dobré. Slanit. Ne, nedávaj to. Aby si se mohl zlaňovat? Já jsem doufal, že jako, já jsem to podal, že něco taky to třeba bude většinou zakrytý, nebo... Hlavně to nedávej tomu, protože to vrtulník může zničit. Já vím, že to ten vrtulník zničí. To nezničí. No, no tak, tak. Robím třetí nahrávku. Zase na základnu. I'm in Alabama, nigger, and I wanna be free. Ale na runway je bordel. Tak kdo spadnul právě? Jeee, yeah, tam vypadá jak nějaký vánoční město. Já si jenom pedu. Teď mě dál, test vám. No nedáme. Co to bylo? Tam je nějaká černá stíjačka, když se pozrete z externého pohledu. Kde? Hm? Jo, na runway. Na runway. V nočnom vidění. To je dekorace jenom. A jo. To bude asi ten bordel. To je ten bordel, no. Já tak tam asi spadla, když se střelili, nebo já nevím. To nevypadá, že by to bylo něco, co používají a my, co používáme my. Prostě. Nejsme Američani. Jsme ty. Oceáni, nebo jak se jmenujeme. No, oceáni. Bojeme proti lesotu. Les my jsme Eurázy, jo. Že ještě uvidíme, jak budou přistávat, jo? Oni už dávno přistál nebudou. A, jenom což budeme zapisovat, to vidím. Já jsem jenom nevěděl. Přistupujeme. Kdo tam zostal, gej? Hele, tady je nějaký terminál. Takže za posádka. Nech to bejt. A co teď? Fotku. A tam je spojej. Jo, tam jsou oni. Tak pojeme k ním. Ale no. Yeah. Tak to se taky mohlo udělat rychle. Nasílejte jim do zadku. Ach jo, vy jste kokoti. Kurva. Vypneš čen.